Dámy a pánové, vážení přítomní, dovolíte-li, začnu malou vzpomínkou. Před mnoha a mnoha lety, když jsem byl ve výkonu trestu, ve vězení, tak jsem musel vyhledat zubaře. V tom vězení zubař nebyl a byl zvyk, že když vězeňská správa se znala, že to je vážné, tak eskortovala takzvaně vězně k civilnímu zubaři. Byl jsem tímto způsobem tedy eskortován, to znamená, že jsem měl pouta, vězeňský mundur, takové vytřeštěný výraz ve tváři a kolem mě stály dva vězeňští dozorci. A seděl jsem u toho zubaře v čekárně mezi spoustou jiných čekajících. S velkou pozorností jsem sledoval, jak na mě, na moji prezenci reagují. Jenom maličké procento těch čekajících projevilo jakýsi zájem, jakési překvapení, jakousi zvědavost. Většina z nich dělala, že mě nevidí. Proč o tom mluvím? Myslím si, že nemůžeme jezdit na pláže na Kubě, tam se slunit, radovat, popíjet dobrý drink a nevidět, co se v té zemi děje. V té zemi jsou desítkáři, jako bývali u nás v 50. letech. Člověk, který má na starost udávat 10 dalších lidí. Domovní důvěrníci, uliční výbory. Tam jsou rodiny, kde se bojí mluvit muž před svou ženou či žena před svým mužem. Je to země, kde vládne strach, kde jsou političtí vězni zavíráni na dlouhá léta jenom proto, že se svobodně projevili. A zdá se mi, že právě my, kteří jsme též zažili totalitní systém, bychom měli být tomuto otevření, měli být k tomuto vnímaví, měli mít určitou citlivost a nemohli se tvářit jako, že se nic neděje. Děje se na Kubě, dějí se tam nedobré věci a kdokoliv tam z vás pojede, měl by to mít na paměti, měl by si to podle mého mínění uvědomovat, neměl by se tvářit, jakože neví, ve které zemi je. Děkuji vám za pozornost.